Hodnocení je jednoduché. Začátek byl katastrofální. Hřiště, tráva, domácí prostředí. Nehráli jsme na Umělce, bylo to jiný na hlavním stadionu. A nic se nám nepovedlo, první 4 přihrávky zkažený. Dostali jsme se pod tlak. A časem jsme se tomu nějak vyrovnali. Sami jsme si řekli i ve hře, co se musí změnit, aby jsme se zlepšili. A myslím si, že základ k tomu obratu byl ten gól na 1-2 v poslední minutě. A druhý poločas už byl jednoznačně v naší režii 4-0. A myslím si, že kondičně celkově jsme ten mančat přehráli. Tak gól, byl to fajn gól, už jsem nemohl, tak jsem vystřelil. Samozřejmě pro mě nic jednoduchého, protože hrajem záru na 3, už to bylo 4-2, tak jsem si to mohl dovolit. A už se mi nechtělo vracet zpátky, tak jsem musel dát gól. Ale jo, jako gól to byl pěkný a myslím si, že je fajn, že dáváme hodně gólů celkově, že pro lidi to musí být zážitek a doufám, že bude chodit víc, no, protože prostě dopředu jsme hodně silní a jestli dostaneme 2 góly doma a prohráváme 0-2, tak prostě výsledek je 5-2 a je vidět ten výkon, jak se stupňoval až do konce. Cíl postoupit, ten cíl už tady nějakou dobu je, už není to první rok, co se chce postoupit, zatím se to nepovedlo. A ta možnost tady je, dokud ta možnost bude, tak určitě budeme chtít postoupit, protože myslím si, že celkově jakoby tohle město, ten stadion i ty lidi, co tady pracují v tom klubu, si zaslouží prostě jakoby lepší soutěž. V zimě jsme i s třetí ligou hráli, většinou jsme je poráželi, takže si myslím, že když ten mančaft zůstane i stejný, jak je teďka, tak kvalitu na to, aby hrát třetí ligu, určitě má. Ale každopádně je těžší postoupit, než se udržet v té vyšší soutěži, takže si myslím, že nás to bude stát hodně sil a musíme každý zápas hrát na 100%.